Rozborku provedeme tak, že nejprve zkontrolujeme, zdali pistole není nabita, a to vyjmutím zásobníku pomocí této západky směrem dozadu. Vyjmeme ze zbraně zásobník, tahem za tyto dva hmatníky, natáhneme závěr, zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru, můžeme pokračovat v rozborce. Nejprve je potřeba vhodným nástrojem, je možno použít i patku zásobníku, stisknout toto tlačítko, které nám blokuje hlavňovou objímku. A hlavňovou objímku odšroubovat od ústí hlavně. Vyjmeme vratnou pružinu. V tuto chvíli použijeme tuto objímku jako klíček, kterým pootočíme s tímto vodítkem, tak, aby jsme oddělili tuto vodící tyč s pružinou od zadní části destičky závěru. Takže nasadíme klíček na tyč, zatlačíme tyč dovnitř, takto, a pootočíme o 90 stupňů. V tuto chvíli můžeme vyjmout závěr ze zbraně ven, včetně hlavně. Pokud pootočíme zpět o 90 stupňů vodící tyč, můžeme z přední části vyjmout i tuto tyč druhou pružinou. Jako poslední vyjmeme závěr z hlavně a rotační závorník oddělíme od nosiče závorníku. Pokud vyjmeme i vytahovač, takto můžeme vyjmout zápalník z jeho spruhou. Opětovná sborka, vložíme do závorníku zápalník s jeho spruhou. Zajistíme jej v pozici vytahovačem. Takto vložíme závorník do nosiče závorníku. Celý závěr vložíme zpět do hlavně, takto, do rámu z přední části vložíme zpět sestavu vratné pružiny, zatlačíme ji, můžeme ji pomocí tohoto klíčku dovnitř, pootočíme takto o 90 stupňů, nasuneme hlaveň, včetně závěru, přední pozice. Klíčkem si pomůžeme tak, aby měli vybrání vůči závěru shodné. Nakonec zatlačíme tím klíčkem vratnou pružinu dovnitř a pootočíme o 90 stupňů, čímž ji uzamčeme v závěru. Můžeme vypustit na plavící kladivo. Z ústí hlavně uložíme zpět vratnou pružinu. Na tuto objímku vložíme vodítku vratného pružiny. Přiložíme k pružině, zatlačíme zpět vůči ústí hlavně a nakonec našroubujeme na závit ústí hlavně tuto hlavňovou objímku. Kdy nám toto vodítko vratné pružiny zajistí hlavňovou objímku v pozici, tak aby se nepovolovala. Nyní je pistole složena, připravena.
ke střelbě.